Lidi, že to je ten baráček. Děti se ho do ně a jdu se kouknout. Kámo, zkus se otevřít normálně dveře. Ale potichu. Ne. To je značený. To se dá zase oknem. Běž. To, ty tam běž, já tam dovnitř nejdu. Nejdu. Čekám. Tamhle je WC. Tam máš WC za sebou hned. No? Jde to říct? Asi ne, že? To jsem. Ani kameru a zkus tam si vevnitř, jak to vypadá. Čau lidi. Vítala. Je to malá budova. Nic nevidím. Jak jinak. Žádný dveře nejdou otevřít. No pojď. Pan Kulička. Like. Ty jsi tam rozběhl nějaký alarm, vole. No, tak. Ten byl alarm, byl abych postral. Neúspěšně. Příští si vlastně natáčet tohle. Asi jo, no. A myslíš si, že tady taky to rozklidí okno? Ale pochybuju, že tady nějaký okno zebrou. Můžeš to mít aspoň. Dvě se nějaký lidi takhle není. Když se tam vez taky. Kdy to náhodou šlo. Zákaz koušení a manipulace s ohněm. To znamená, že to je vybuštěné. Zámek. Ale ty je dobrý. Kámo, ty budou značen taky. To je značen. Když jsem to vyzřešil, ne? Co? Když jsem to vyzřešil, já jsem tam není něco. Tady jsme byli. A jo, zadu asi okno není. Ale jsou to okna. Ale jsou zavří, nejsou rozbitý. Tady je tady. Oplech, vole. Rozbitý okno. A pojistky. Hej. A pojistky. Tady nejdu. Ne, to si kouknout. Jestli tam někdy dostaneme. Je to se hlásí. Já mám problém přiznat docela dost, jako kámo. Tak Co? že mám problém přiznat docela dost, kámo. Já taky. Nechci nic říkat z poslední akce. Taky ne. Já jsem se takovou tím zase položit schovat, než... A lidi, dá se dostat, tam jsou dveře. To mi to prozkoumat? Hotel. Tam je to vnitř? Tam? Kámo, bylo to chytlo to. Nechytnou. Kámo, já tam nejdu dva, vole. Víš co? Já mám kameru, já budu dělat. Tak běž, Rita. Čau lidi, zase budu kamery. Kanistra. A jo, tady jsme už byli. Tady je televize. Asi nefunguje. Koukneme se na SpongeBoba. Sprchy. Tady máte záchody. Ty to asi už nefungují. Druhá televize. Tady asi odpadkáč. A tam ven. Tak, a ty to máš? Byly tam 3 televize.
Nový. Takže v tom už jsme byli. No, Jsme byli za ty a tam je ta veliká hala. asi jednou, no. No. Tamhle. Hej, taká auto. Hej, podívej. Selfie se. Když se chce dostat, tak tamhle jsou otevřené dveře. Takže, už nám video líbilo, tak obvykle, čau.